Tohle jsou stripsy z KFC a tohle jsou domácí stripsy, které si dneska spolu připravíme. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás po dlouhé době od dalšího vařícího videa na kanále Jdeme žrát. Dneska si tady spolu připravíme stripsy jako v KFC, ale možná dokonce i trošku lepší. Jak vidíte, vedle mě tady leží ten kouzelný nástroj, který jste mi už léta doporučovali, horkovzdušná fritéza, a naši přátelé ze Senkoru nám poslali tu listu obrovskou duální a dneska spolu s tou horkovzdušnou fritézou si právě ty kuřecí stripsy připravíme. Sám jsem zvědavý, jestli si to podaří, protože originální kuřecí stripsy z KFC se připravují v tuně oleje, tohle bude taková zdravější verze, tak uvidíme, jestli bude i stejně krásně křupavá. Pokud byste si i vy chtěli takovouhle horkovzdušnou fritézu anebo cokoliv dalšího od Senkoru pořídit, tak mi pro vás dali slevový kód Jdeme žrát 22 na 22% slevu na veškerý nezlevněný sortiment. Plus k tomu mají od 1000 korun dopravu zdarma, takže pokud jste něco schánili zrovna nějakou zajímavou elektroniku, tak se mrkněte dolů do popisku a užijte si ten slevový kód. A my moc děkujeme Senkoru za podporu tohohle videa. Pojďme se ale podívat, co budeme potřebovat. 2 kuřecí prsíčka velký, pak spoustu koření, protože to je tady úplně nejdůležitější. Budeme potřebovat mletou hořčici, což jsem nesehnal, takže tohle z toho si nějak rozemelu, s tím se poperem. Majoránku, černý pepř, bazalku, granulovaný česnek, mletý zázvor, granulovanou cibuli, sladkou papriku, tymián a bílý pepř. A ještě k tomu trošičku kukuřičního škrobu a bílou mouku. Jako první si nakrájíme samozřejmě kuřecí stripsy. Jedeme takhle podle vláken a relativně třeba půl centimetru, centimetr tenký stripsy. No a nějak takhle to má dopadnout. Teď to hodíme do nějaký nádoby, přidáme sůl, červenou papriku, česnek a černý pepř. Zalejeme to vodou tak akorát, aby to nakrylo to maso. Pořádně promícháme a hodíme na 30 až 60 minut do ledničky, aby se to zamarinovalo. A mezi tím si připravíme naši obalovací směs. Budeme potřebovat mouku, asi půl kila tady mám, ale nejspíš nepoužijeme všechno, nebo si pak připravíme ještě další stripsy. Rozemletý hořčičný semínko, bílý pepř, majoránku, zázvor, cibuli, tymián, bazalku, černý pepř, česnek a sladkou papriku. Tím můžeme dát klidně i víc. A 2 lžičky soli. A málem bych zapomněl, dáme tam ještě lžíci škrobu. A pořádně to promícháme. A takhle nějak do červená to začalo vypadat. Tak všechno máme připravený a standardně, kdybych si to chtěl trošku zjednodušit, tak to normálně vezmu to maso naložený, vyválím to v té moučné směsi s kořením a hodím to do fritézy. Nicméně, já jsem viděl spoustu poznámek a videí, že si to obaluje dvakrát, že tohle se normálně vezme, já to budu dělat a komentovat. Vezmete tady kousíček toho prsíčka, tady to v tom vymácháte pořádně, pak to ještě jednou chytnete a namočíte do vody, a vymácháte to v tom podruhé, ale už pořádně. A přímo tu mouku do toho zatlačujete. Tak a takhle nějak to ve finále vypadá. Odložíme a zopakujeme se všema ostatníma kouskama. A 2 poslední bych udělal možná spíš z legrace s trojitým pokrytím moukou. Takže jednou to takhle chytneme, namočíme, hodíme to podruhé, pořádně zmáčkneme, zase chytneme, namočíme ještě jednou a hodíme to po třetí do mouky. Tak tohle si myslím, že budou ty nejkřupavější ze všech, ale musíme je pak nějak označit schválně. A to samé zopakujeme s tím posledním stripsem. A tohle je, přátelé, celá naše porcička, která nám vyšla ze 2 kuřecích prsou a teď přichází to nejzábavnější. Teď vyskládáme naše stripsy do nádoby.
Jak vidíte, tak akorát se nám to sem vešlo, 2 velký nakrájený prsa. Jak jsem říkal, tohle je duální fritéza od Senkoru, tady je běžně taková přihrádka, kterou ale můžete sundat, můžete to synchronizovat a funguje to prostě jako jedna velká. Tohle to má nějakých 9 litrů, to znamená každá část 4,5, takže jenom abyste měli nějakou představu o té velikosti. Vezmeme olej ve spreji ideálně a trošku to postříkáme. Úplně decentně bych řekl a hodíme to dovnitř. A jdeme na to. Je tam nastavený 20 minut, nastavoval jsem to manuálně, sice v různých receptech píšou takových 15, ale uvidíme. Tady můžeme sledovat přes okýnko, tak podle toho se budeme řídit. Tak máme hotovo, přátelé, a musím říct, že to vypadá naprosto parádně. Připravovali jsme to dohromady 15 minut, s tím, že v půlce jsem to otočil, tu druhou stranu jsem taky posprejoval a některé kousíčky byly trošku bělejší od mouky, takže tam si dejte pozor, aby se to nestávalo, tak musíte trošičku víc jako přitlačit s tím olejem. Nicméně ve srovnání třeba s klasickou fritézou, kde použijete klidně i litr oleje, tak tohle jsou nebe a dudy. A jdem si to naložit a ochutnáme. No a teď přichází ta nejchutnější část dnešního videa, samotná ochutnávka. My jsme si schválně objednali tady 3 stripsy z KFCčka, tohle jsou naše stripsy. Pojďme si je takhle položit vedle sebe, abychom je porovnali, ať už barvou, anebo třeba i velikostně. Tyhle vypadají dobře, ale upřímně, nevím, jestli si to zdá jenom mě, ale ty naše vypadají o trošičku líp, se mi zdá. Já jsem si tady schválně ještě připravil česnekovou omáčku od Heinz, což by měl být docela dobrý analog té česnekové omáčky z KFCčka. Takže nejdříve ze všeho ochutnáme klasický KFC strips. Dobrou chuť. Taková klasika, pěkně šťavnatý, tady se můžete podívat dovnitř. Mě ale mnohem víc zajímá, jak budou chutnat ty naše stripsy. Tak si tady jeden vezmeme a ochutnáme. No tak chuťově tam rozhodně rozdíl je. Překvapivě asi můžu potvrdit, že ten náš je pikantnější než ten originál z KFC, ale to je určitě daný tím kořením, který jsme tam dali. Jinak ale je taky krásně šťavnatý. To těstíčko je pěkně křupavý a rozhodně bych to nazval obstojnou domácí verzi. Pojďme to ochutnat ještě s omáčkou. To je to naprosto výborný. Takže přátelé, tohle byl recept na naše domácí stripsy. Musím říct, že jsem doufal, že by se to lišilo chuťově trošičku méně. Je tam chuťový rozdíl rozhodně, to poznáte, když ne vizuálně, třeba když vám to někdo hodí do krabičky, tak chuťově přece jenom jo. Nicméně, když si to připravíte doma, tak to má rozhodně velký plusy, že si můžete sami kontrolovat to koření a samozřejmě i to množství oleje. Ale já osobně, kdybych tyhle stripsy měl co nejobjektivněji ohodnotit bodově, tak by to bylo na moc pěkných 8,5 bodů z 10 a rozhodně vám tento recept doporučuji vyzkoušet. Mimo kameru jsme v této fritéze už zkoušeli i domácí hranolky a musím říct, že jsou mnohem lepší než ve většině fast foodu, takže určitě vyzkoušejte třeba tyhle stripsy s domácíma hranolkama. Možná pro vás někdy natočím i recept v budoucnu. Pro dnešek je to ode mě všechno, já moc doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád jako vždycky za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.